Běží liška k táboru, nese pytel trávy, nemusí to dánit. Víš, co to znamená rodinný stůl? Místo, kde se tradice předávají a cholesterol taky. Jsi ráda, že máš syna? Nechtěla si třeba první kočku? Nebo to se tak dělá, ne? Že si pořídí lidi zvířatko a když to přežije, tak si může pořídit děcko. Já nemůžu, no. Já bych si musel pořídit želvu. Tady máme krycí plachtu proti kroupám. Zapichnul to trojzubec. Co se směješ? Jsi z nikdy řízkem nepřikryl auto? Je to taky lepší, máš oběd hned po ruce. Třeba to bych chtěl flex. A ochranné brýle. Nebo jedeme po D1, vymol. No. To jsou merunky, to ti někdo z Fukushimy neposlal nějaké vzorky? To jsou meruně, to jsou bomby. Je to šupa ten kompot, jen v tom je víc hřebičku než v običku. Ještě pár lžíc a můžu se tu z pergolu. Jo, hej, ale višně nahoru? Tady někdo chce jít do nebička. Uvidíme, kolik dostaneš bodů. No za piškoty už mám -3. Je to ten svateční puding, hodně svateční. 27 let čekal v kredenci a dočkal se. Asfaltová směs, to je tady tím, když vyliješ cestu, tak si 3 roky bez vymolu a 4 dny bez stolice. Nekecám, 5 dní, musíš tomu připočítat i neděli. Tam, kde endiaron nestačí, babičtin puding ti žaludek otočí. Tak je to. Já musím do zasedačky.